Dneska sa pozrieme na nový The Mac, kde budú repovať ďalšie hviezdy, ktoré tam ani nemali byť. Každopádne toto sme pozreli na streame na mojom Kiku, kde sa volám Partak, takže určite dobehnite sa pozrieť a začíname videjko. A ideme na to! Dobre, predictions dáme. Vybral som si track, ktorý si myslím, že by bol v pohode. Máte to tam, hlasujte, či postupí alebo nie. Musíte teraz hlasovať, lebo však potom to už nepôjde, vieš, takže. A teraz sa teším. Ja som to čakal. Poďme, či postupí tento alebo nie. Že niečo takéto bude. A ideme na to. Je to rap, hej, toto je dobré, to ma baví. Repovať pre troch a repovať pre 20. Ty, ale akú vložku tam má, to je dobré dosť. Toto je dosť dobré. Si frajer, ty si frajer, díky. Sebastian Bax, reprezentuje mesto Prievidza, čaute. Čau. Koho reprezentuješ? Mesto Prievidza. Jo, vítam te. Poďme! Som tam, kde som aj bol, stále si s mojimi sadám za stôl. Nechápu nás, nechápu flow, jak môžu pochopiť podstatu slov. Za sebou psov, odpútajme sa. Tých 99% je v riti, kámo, podľa mňa. Prídeme, tak je skončila celá tá skurvená show. Mám sídlisko zarité v očiach, píšem tracky sám po nociach. Track vybral dobrý, ale nej toto najlepšie. Je to mid, strašne mid, no. Aj keď ma zavrete do kletky more, tak chytím a rozjebem pletivo. Chci ti pochválit nástup, ten vibe, energii a Separ, keby bol mid. Mně si to líbí. Ja mám rád Separa, vôbec nemám rád jeho hudbu. 26, tak už si chlap a šlo to z tebe, šlo to z tebe cítit ale fakt jako za mě dobré, flow, styl, aj ten beat. Počkať, tu ani nevieš, či postupí alebo nie. Ako takto, reaction alebo accept, tak som, dobre, dajme tak. Vypadá jak taký pražský barber. Nebyl to můj šálek čaje ani kávy asi, jako no, ani Manýho šálek čáry. Taky to na mě má takovýhle jako barber vibes, ale vlastně jako by ten rap mě nějak jako neoslovil nějak. Mezi kámošema, víš co, myslím, přijde ti někdo na střih, pustíš jim to, uteče jim čas. Bylo to v pohodě, byli tady mnohem horší, takže určitě pokračuj v tom, jak chceš, ale nebyl bych tvůj posluchač, tak to je všechno. Díky. Díky. Určitě tam je jako šance, že to může být dobrý, jenom ještě nějakou osobitost bych tam uvítal. Tak toto berem strašně, že nie, brácho. Kolik z 10 mu dáš naše? No poď. Tyhle, podle mě tak 5, kámo. 5? Kdyby to přišlo na hodnocení, ty bys hodnotil 4 z 10, kámo. Jejich účesy, tak určitě by to byl velký payback time. Ale teďka mám pocit, že asi jsme slyšeli všechno, co je potřeba. Nechte si ty kšiltovky. Děkujeme. Jo, díky moc, čaute. Berem to, že neprejde, kámo. Ani jsem se nepřipravoval, prostě šel jsem domů, já jsem letěl zpátky přímo z minulého castingu, takže jsem neměl vůbec čas poslat beat, takže... On je odpad, no, asi tak, kámo. Jo, prostě udělal jsem ten beat a hned jsem to show. Nepostupí, tento to nevyhra. Ale pecka, vražko, menší show. Dal som hlasovanie, že nepostúpil, to bolo otrasné. Tento nevyhra. Prostě riskuju, a ty nevíš, co se mnou. Konečně vidím světlo, byl kamarád s tmou. Obětoval tolik věcí, co jsem nechtěl, abych vydělal. Nikdy nefetoval, pičo, já to prodával. Sorry, mami, já jsem nechtěl, abys brečela. Text je v pohode, ale to je rap. Víš, že já miluju riskovat. Všichni ví, že risk je zisk, musím to zkusit, já nechci litovat. OK. Je v pohode. A musíš se naučit v díle, že nemilovat. Mně se to moc líbilo. Bolo to dobré, tak tento... Aj text se mi líbil. Silný autotune, áno, ale to nejde o to. Dobrá práce, bráško. Děláš to dlouho? Nebo? Řekl bych, že to dělám tak 5 let, anglicky jsem to dělal 4 roky a tohle je můj první rok český, takže zpátky... Počkáme na ostatných ešte, čo povedia a uvidíme, kto vyhrá. Či postupí, či nepostupí podľa nich. Já jsem to viděl. Bylo to fakt hezký, kámo. Prázoval se podle toho beatu a ne mimo, takže za mě super a přesně... Postupuje, páči sa. Když zavřel oči, tak na první dobrou slyším LBho. Let's go. Díky, Vražko. Jde na něm vidět, že má prostě sluch pro hudbu. Líbilo se mi to. Fanum, tak tomu ver. Ne, že LBho, ale cítím tam ten francouzský vibe, prostě ten refrén, prostě
hodně jako je to z tamté strany a líbí se mi to tady tadle a když to překotvíš a dáš tam do nějaký části míň to autotune, to se dá všechno zařídit, jo. Všechno, bracho. Na sloka prostě tvrdá, bám, jak praví Čavo, prostě bám, víš co. Ale moc kecáš už, kámo, stačí povedať, že 7 z 10, kámo. Skandary. Pomeň na to. Dobre, prediction dám, keď začne repovať. Různí lidi, každý bude mít různý styl, bude záviset na nich, jak se dneska vyspali. A nikto netliskal, tak to bolo celkom zle. Páči sa. Zaujímavý beat. Díky za suba, Kiko! Valencia na sobě nosím gang, ze dne na sobě mám brýle, za večera dávám skank v srdci. Jsem píčo panter, ale nemyslím ten tank. Slyšel jsem tvojí hudbu krvácí mi už. Díky moc, vítaj v komunitě W. Pokud nejseš koška, běž pryč, píčo, máme silly fan. Z bloku na ten beat je zajímavý. Zmrdům těm se vyhej, ano je, zase betr, ano má. Větší čedr, ano je, zase betr, ano má. Větší čedr, ano je, ano je. Tvoje crew dává bahno, tak zalezte do hnoje. Devoč 666. Spokojenosť? Jo, docela v pohodě. Trošku mi to tento bol dobrý, no. Žiadny potlesk tu nebol, takže atmosféra. Nič moc. Prečo máš 666? Nevím, je to takový, to stejný jako proč má MC gay, když není ale gay. Ale prečo ty to máš? Jen tak? Nevieš? Nemám k tomu žádný důvod. Ja neviem, no čak bracho, tak mne tiež troška krvácalo z uška, som si musel tak troška zašparať. Tento nepostupí, myslím. Že shoutout Kuba, shoutout Chábři z Ostravy. Jsem docela komplexní ve svých barech a mé punchliny jsou někdy až moc inside, záleží na člověku. Ježíš, nerozprávaj po anglicky, more. Myslím si, že to pro mě bude větší boom, protože teďka tam naběhnu a uvidím více lidí, nebudou to 3 lidi, budu moc se chovat jako přímo na show. Mám v plánu to tam prostě vlastnit, chci tam prostě mezi ty lidi, no. Dobré. Lepší než jenom 3. Jo. Jsem se trochu ztratil. WTF? Já jsem Fox, F. Yeah. Buzz down, rolí beče, chtěli by mý kamene. Rozchod bolí, proto mám místo na rameni. Jsem all-star, trophy room, v tom lítám jako Maverick. A jestli máš něco proti, tak píčo, skončíš. Down, drop him, kde jsou moje boty. Já jsem Real ones, yes sir. Toto je hrozné. Já osobně toto nenávidím. Dispozici cítím se jak final boss. Hraje se s tebou jak s gamepadem, ty si její toj. Ne, toto se mi nepáčí. Dřevo jak Woody, bro. Míříš do nekonečna. Podle mě tenhle nejlepší. Stačí malej bastý rakety, pak letím. Čo, spokojený? Vyšlo to? Jenom na začátku mi to trochu ujelo, protože mám suchou v hubě, ale... Ale já z toho mám taky smíšený pocity. Mě to napůl bavilo a napůl nebavilo. Ale chtěl bych ještě asi vidět, co v tobě je dál, no. A můžu se ptát, čím to bylo? Ono, jestli jsem to jako, že jsem to takhle počoukoval na začátek? Já nevím, já jsem ti to napůl ještě nevěřil a potřebuji, jestli ti to můžu věřit. Oni počúvají text takejto srajdi, kámo, že se to nepačilo. Jenom píčo, si myslím, že ten autotune ti to možná trochu dojebal. Možná jo, jako jestli bych si to mohl zkušet bez tunu. To není na mě, ale podle mě, kdybyste dal bez toho tunu, tak to znělo. Právě na začátku mě to hodně vykoplo z toho, no, jsem se trochu... Kámo, dobrý, tak ani nebudu nic říkat, no. Být mega cením, Hlebovka. Asi teď, jako doteďka nejenergičtější vystupení, co jsem tady viděl. Takže on postupí, nejsem si jistý, ale úplně zbytočně, lebo vypadne aj tak. Mě ten autotune bavil, přijde mi, že ještě s jedním týpkem, který on postupuje. Kladný hodnocení z jako uměl. Čo ti dává? Dával, takže on s tím pracoval dobře. Moc. Tak jo, mějte se, díky moc. Včera jsem dopisoval text a udělal jsem to jako fresh. A byl to vážně už teďka, no. Mám trému, mám jako ještě větší trému. Zvedavý teda, takoby. Těším se na feedback, no, hodně. OK. Postupí či nie? Přijel jsem veselý nej tam, Nixo, není. Shoutout Křenova a... Je to ľudí nikdy. Čáve na streetu mi říkaj Sokeres, já píšu ty bary jak Aristoteles. Duši už je dávno, no píšu furt dál, moje hudba je nerez. Omámený, jako kdybych pil Hennessy, zpomalený, jako kdybych dal Xenex. Říkaj, že jsem se cítil tak špatně, asi jsem dobrý herec. Jo, je to v pohodě. Ty stavy nebyly přijatelný, ale ten text... se schýzou, bro, ale teďka jsem unemployed. Ráno vstanu a v očích mám fucking Lloyd. A prachy, já nechci žít jako droid. A na majku já letím jako asteroid. Na steroidech. Toto je dobré, ale není to zase až tak freaking... Beat carry.
Beat Carry je on top koment k tomuto celému. Alien. Kukus Halia. Užil si to? Beat Carry, tomu ver. Pičále, jo, baví mě to. Vidros, to si zabil. Od koho chceš počuť názor? Za mě super asi. Dobrý, takový, vole, méně obvyklý slova, než tady všichni používají, všichni stejný. Asteroid na steroidech dobrý, vole. Ne, fakt za mě v pohodě určitě tam dám hezký číslíčko a doufám, že uslyšíme nějaký další věci. Postupí. Cením Moravu a Pičo Křenová, to myslíš co? Jako Kolarovcov? Křenová. A jo. To se známe, ne? Jednou jsme se tam možná viděli. Okay. CZSK rap, no, to je tiež pravda, to vôbec nemám rada, nie. Za mňa super. Fakt, uveril som ti to. Postupí. Pekný flow. Celé mi to hrálo. OK, berem. Takže postupí.